Vůbec ne. Jestli to bude na YouTube, vole, označím to jako pedofilii. Ty, proč se nemůžu lognout? Log... Tě. Tak ať ho zabijou, no. Ale zase to nemusí vědět všechny, všichni ho hodit na YouTube. Čekaj, to bylo studia, vole. Jo, dej to na YouTube, jo. Jo. Jaký gravo. Třeba tam je můj díl, vole. Jo, já jsem podle mě, nevím, co to je. Vytvořit novej chaj. Goblin? To je mortiv, ale chytne o něho. To trpě je chytný. No, vole, už, no hej, a jde dolů, vole. Ty ho dobře rozrubali, ty vole. Hovno, on se ještě healnul. Ustal. Ustali achievement. Ty vole, teď vylezlo, vole, rychle pryč. No ten Hunter zase do mě, ty vole, ať jsi dopič ten čurák. No já jsem taky mrtvej, vole. Kokot jeden zlízanej, co z toho má, vole. Debílej. Teplý jalíci, vole. Buzeranti vyjebaný. Hej, tebe nezapili. Co? Tak kdo?